roku 1940 na Zelený čtvrtek si Ludvík Vaculík poznamenal do svého deníku. Nastal čas, na který jsme se všichni těšili. A i já doufám, že teď nastává čas, na který se všichni společně těšili. Já jsem se obával. Mám zdržení proto, že došlo bez mé viny k tomu. Když jsme se toto s Jáchymem domlouvali, nevěděl jsem, že v pen klubu vlastenci budou pořádat Zelený čtvrtek, kde já jsem taky měl jakousi programovou účast. Došlo také ještě k takové věci. Já jsem tehdy nevěděl, že vyjde moje knížka, která tady naštěstí žijí. Já jsem počítal s tím, že si tady připravím přečtení a dvě nebo tři kapitolky z knihy, která se jmenuje Stará postel. Jako celek to nikdy nevyšlo. Já z toho vybírám vždycky po úvaze a podle svého stavu vždycky něco, co by tak šlo. Všecko úplně nikdy nejde. No, takže z toho přečtu první ukázku, ale protože došlo mezi tím, že vyšla ta kniha, tak vzhledem k tomu, že je tady moje paní nakladatelka, která ji vydala, tak z takových povinnostních a reklamních a propagačních důvodů přečtu potom ukázku z toho. No, tak teďko mám nejprve přečtu. No tož to ne. Tak. Měsíčná noc, 38. Ještě než utekla z domu, v naději, že já také uteču, navštívil se mi jednou v noci počestně v jejich bytě. Už předtím jsem se povyptával, jak ten byt vypadá a co v něm je, kde spí ona, kde manžel a syn. Ale nepomýšlel jsem na návštěvu. Ptal jsem se možná proto, abych si domyslel, zda s manželem ještě spává někdy. Z nutnosti, ze slušnosti, proklid v rodině, k oklamání či z výčitek svědomí. Nežádil jsem, nechtěl jsem totiž tu ženu z domu odvést. Její muž byl hrdina. Já jsem později nesnesl tolik, co on. Trapno vzpomínat, Alino, slyšíte mě dobře jít za ruku? Dal jsem si s ní jednou večer schůzku na Malostranském náměstí, že půjdeme do kina u Hrade. Čekám, přijíždí 22 a z vlečného vozu vystoupí ona, Pyrenea. Ta žena se jmenovala pokaždé jinak podle toho, v jaké to bylo situaci. Jde osudovým krokem ke mně, zdravíme se, muž za ní se mi představí. Šli jsme vedle sebe, ona za námi. Mluvil ke mně, jaká je to pro něj starost, jak se o ní bojí, jak ona mu pořád uniká. Ne, neměla dřív poměry s cizími muži, až se mnou. Jak to ohrožuje její postavení na ministerstvu a také jeho. Bude se muset rozhodnout, on to ví a nechává jí i sobě však naději. Snad si uvědomuju změnu politických poměrů. Nemám dost jiných žen na výběr. To mě ohromilo, protože já nepotřeboval nějakou cizí ženu. A ještě jeden jeho argument. Víte, kolik trápení a peněz mě ta žena už stála? Byl jsem posledními slovy znechucený, ale byla to slova správná, věcná, poctivá. Poctivá, což uznávám po všech letech a ženách. Do kina se ovšem nešlo a já si nevzpomenu, jak jsme všichni odpověděli na zapeklitou otázku, kdo toho večera
má dále s kým jít. Snad se mi proboha neopustil na ulici. Proboha, ona ho tam nechala stát a šla se mnou. Jisté je, že jsme neudělali já ani on, co by bývalo bylo nejlepší. Sednout si spolu do hospody a ji nechat jít domů. Kdy a v jakém tónu jsem se potom s Pirenejou sešel, také už nevím. Je to skoro 20 let. Tedy jedné noci po horkém letním dni mi napadlo podívat se k tomu domu. Tady je chyba, tady má být horké. Vedle bych se bál tam objevit, aby si mě někdo nezapamatoval. Teď jsem šel do té ulice Nových paneláků. Sídliště bylo pod bílým světlem oblohy tiché, jako pusté. Ulice to byla krátká. Dům jsem podle čísla našel hned. Nejdřív jsem kolem něho přešel. Byt byl ve zvýšeném přízemí, úrovni domovního vchodu, k němu vedlo několik schodů. Sakra. Ve výšce horního schodu byly přízemní balkony. Když jsem si vystoupil na popelnici, viděl jsem skrz okna bytu až za dům. Dlouhým sahem se dostanu od vchodu k závradlí balkonu. Udělal jsem to a zase, co to dělá. Ulice byla prázdná a úplně tichá, ač v domech okolo s otevřenými okny i dveřmi byly tisíce lidí. Přesunul jsem se přes závradlí a stoupil si ke dveřím do pokoje. Lehký noční průvan, způsobený jenom nestejnoměrným vychládáním betonu na východní a západní straně domu, hnul záclonou ve dveřích. Odhrnul jsem ji. Nalevo měla být postel, v ní ona. On v protějším pokoji, do něho jsem také viděl, protože dveře přes chodbičku byly otevřené. Muž měl spát ode dveří vpravo, pistoli měl mít v nočním stolku, na to jsem se také ptal. Z takto rozběhnutého příběhu nedá se ho stoupit. Vklouzl jsem dovnitř a sklonil se k hlavě ženy, ležící na boku tváří ke stěně, odkrytá. Zašeptal jsem její jméno. A vrátila se na znak, otevřela oči. Nevykřikla, neškubla sebou ani, vstáhla paži a táhla mě k sobě. Vzepřel jsem se jednou rukou o kraj postele, druhou jsem ji přeskočil, sjel rukou od prsou ke klínu. Cizí žena. Tady a teď bylo to teprve pádně zřetelné, že je to žena cizí. A kdybych byl normální, nesahal bych na něj. Začala stehna reflexy mě rozvírat, ale nedokončila ten pohyb. Čekala. Ústa měkká, přísně klidná. Připadalo mi hned hloupé, že si k ní tedy neléhám. Stuhl jsem, čím jsem promeškal první podnět a už si k ní tedy nelehl. A z tohoto ústupného úhlu se mi můj podnik hned jevil jako šíleně nebezpečný. Ve vteřině jsem porovnal možnou rozkoš s příšerným výjevem, jen se tu mohl odehrát a ucítil jsem, že ani brontozaurus se nepne ke skoku. Políbil jsem ženu lehce na ústa a vytratil se zas do měsíčného světla. Když jsem přelezal zábradlí, cítil jsem se zřetelně na odstřel. Potom dál v parčíku jsem to znovu promýšlel. Proč to musím dělat? Postál jsem nad stopou zápasu v písku s úžasem. Cosi, co bylo tak důležité, že jsem s tím musel do cizího bytu, k cizí ženě, bylo náhle bezcenné jako plivnutí. To bylo vyřízeno. Následovaly dny a noci myšlenek o té ženě. Tak, to bylo ze staré postele.
Tak z knižky, z té sbírky posledních slov, která teď vyšla pod titulem Hřib nevybuchl. Z 26. dubna 2011. Velikonoční úterý. Pasuje se to sem. Dnes měla děvčata právo oplácet chlapcům tu včerejší pozornost Karabáče. Tak se pravilo. Ale neviděl jsem, že by se to dělo. Byl to asi jen výraz profánního názoru, že ženy mají mít stejná práva jako muži. Ano, práva ať mají, ale postavení ne. Práva... Smějete se předčasně. Práva umožňují ženám lišit se od mužů. Být sami sebou. A postavení... Myslím, že postavení žen je vyšší. Vyvoďte to sami. Paní Vaculíková praví, že děvčata od kluků, kteří je přišli vyšláhat, měla potom z pouti v Božitově dostat perníkové srdce. Kolik jich dostávala ona? Dvě nebo tři, jelikož její chalupa byla trochu odlehlá, takže tam chodilo málo kluků. Já jsem taky chodil jen asi za třemi děvčaty. K cizím, málo známým, nehodilo se chodit. A co jsem získal? No, to naše Lidka ztratila na těch, kteří přišli za ní. O té rovnoprávnosti si myslím, že má vlastně povzbuzovat rozdíly mezi ženami a muži. Byla to obludná ideologie, jež chtěla zestejnit jedna na pracovní sílu. Ovšem, za stejnou práci mají ženy brát stejný plat. Ale ženy mají hlavně pěstovat ženské vlastnosti a chování, neboť ty jsou také dílem kultury. Dobře vypěstěná žena se hned pozná podle řeči, slovníku, tónu, vlastně už podle postoje a gest. A za chvíli podle témat. Zajímavých vypěstěných žen nikdy nebývalo moc. Dívám se teď na ženy jinak než dříve, jako na postavy více či méně výtvarně povedené. Však si všimněte, jedna žena v určitém prostoru tvoří kompozici, dělá atmosféru. Oni si toho nebývají vědomi, nepoznávají, jaké jsou. O to jsou přirozeně půvabnější. Ženy jsou polovička lidstva, ale mně se zdá, že je jich všude víc než mužů. Na ulici, v tramvaji, v obchodech. To je asi tím, že oni mají příležitost a důvod se tam jevit, když muži jsou vázáni jinde. Zvláště zajímavými uměleckými objekty jsou ženy s dětmi. Vyšší postavení ženy plyne z toho, že rodí. A potom krmí, učí mluvit, chodit, formuje zvyky, způsob oblékání a řeči. Vede děcko ke všemu, co sama umí a vyznává. Vláda matky nad dětskem se vyvíjí od diktátu k diskusi, toleranci. Vlastně se tu zakládá model uspořádání společnosti a vlády. To si ona ani nemusí uvědomovat. Bylo to do ní vloženo v její rodině, ve vztahu její matky k otci. A tyto všechny pravomoce měly by si dneska ženy bránit. Zejména proto pak být náročnější při výběru mužů. Bohužel často vídám, ucházejí se dívky o muže hloupé, primitivní. Tím, jak se sami strojí a zdobí, přitahují pozornost stejné úrovně. Vídám to s politováním a už vidím, jak dopadne, koho chytne. A co je zajímavé, napadá mi až teď. Mezi ženami, s nimiž jsem se já kdy zblížil, žádná nebyla hloupá a nevkusná. Tedy funguje to oboustranně. Když si někdy stěžujeme na úpadek čehokoliv, příčinu vidíme v tom, čemu nadáváme komunismus. Zlepšení čekáme od mladší generace, která však je dílem téhož. Říkávají učitelé, že do školy přicházejí děti nevychovaných rodičů, s nimiž je těžké pořízení.
v čem můžeme vidět naději na zlepšení a co si máme přát? Vyvoďte si to zase sami. Je to v ženách. No. Zrušte rovnoprávnost. 26. ledna 2010. Všichni vidíme, že předpisy, procedury, organizace, všechen rád jsou zařízeny s ohledem na horší lidi mezi námi, zloděje a jiné padouchy. Kvůli ním je také všecko dražší, složitější a otravnější. Viz cestování letadlem. Jak dlouho toto budeme snášet? Mluvím velice předčasně, ale uvidíte, že jednou k tomu dojde, k rozdělení lidí na dvě třídy. Nevím, co proti Bohu by se stalo, kdyby zločinci ztratili volební právo. Svým jednáním přece projevili názor na společnost, slušnost a právo. Psal jsem o tom několikrát, nikdo mi neodporuje, ale nikdo se toho neujímá. Dogma lidské rovnoprávnosti musí padnout. Postulát rovnoprávnosti se vyvinul v zápase o demokratický systém vlády s možnou účastí všech občanů. Je to průmět rovnosti lidí před Bohem. Občan je plodem křesťanství. Vidíme to i na tom, jak vypadá občanství v jiných kulturách. Člověk se nerodí občanem. Rodí se členem rodiny a také tady se jeho postavení vyvíjí s jeho rozpíváním. Potom se stává občanem obce, když ji začne vnímat a někam se v ní řadit. Kdy začne vnímat stát? Podle své povahy a svých schopností dostává názor i zájem na jeho stavu a chodu. Tohoto stupně však někteří lidé nikdy nedosáhnou, nepřekročí svůj osobní zájem. A přece jsou žádání o hlas. Vývoj společnosti od stavovské přes měšťanskou ke všeobecně rovnoprávné závisel na vzdělání a také na komunikaci. Ale je demokratický systém opravdu vládou všech občanů? Či není to kulisa, za níž vládnou jen někteří, vybraní jak? Možná se tak spontánně dávno vyvinul systém, v němž rozhoduje elita. Ale jaké kvality? Vládnou tedy lidé jaksi nadaní a schopní. Ale ti podřadní dole pod nimi strhávají úroveň správy a života ještě níž. Vybraní lidé například formulují a provádějí církevní politiku, ale kvůli zlodějům jsou kostely domčeny. Pořád platíme škody způsobené vandaly a jiní padouši nám dělají státní dluhy. Nikdy se nedá všecko vyšetřit a potrestat. Myslím si, jako možná i někteří z vás, že by se s nimi měl udělat krátký proces. Představte si pod tím, co chcete. Mírněji vzato, měla by se rozšířit zásada čistého rejstříku. Krom toho, já bych zavedl i tělesné tresty. Měli bychom pracovat na představě a tvorbě dobré společnosti, která by uměla spodinu vylučovat. Není třeba hledat něco fantastického. Na to je prastarý patent. Výchova v rodinách. Rodina by měla být státním prostředkem ke zlepšení občanstva. Ale jaká pozornost se u nás rodině dává? Nikdy nebyla politickým tématem v parlamentě, ani ve vládě. Byla? Tady, kdyby se začalo o ní jednat, teprve by se ukázalo, co je třeba změnit
omezit a zrušit. Tak. Jiný. Července 2001. Moje diktatura. Vidím, že normálně se už nedočkám některých demokratických zákonů. Proto nařizuji. Za prvé. Parlament ať do konce roku přijme zákon, podle něho odsouzení zločinci nebudou mít právo volit. Za druhé. Ve veřejnosti, že pořád objevuje otázka, zda by měl být obnoven trest smrti. To je bludná úvaha, závislá na osobním sklonu každého člověka, tedy sporná. Zavraždit někoho není trestný čin ve smyslu práva, protože jde až za hranice práva a lidské existence. Vrah projevil svůj vztah k životu, jaký mu dává cenu. To ať platí i v jeho případě. Navrhoval jsem zavést právní řízení, jimž vrah ztratí právo na život. Odsouzenec sám ukončí svůj život některým způsobům, jež se mu nabídnou. Ukládám parlamentu projednat tuto otázku do konce roku. V případné diskusi nechávám si námět, že by odsouzenec svůj jinak ztracený život vložil do nějaké životní služby nebo zvláštního osobního díla, kde stejně život riskuje. Za třetí, navrhuji zavřít hazardní herny, hrací automaty, zrušit noční zastavárny. Pořádný člověk je nepotřebuje. Neřesti neobsluhovat, i když jistě zůstanou. Zakazuji prodej pozemku cizincům, protože to vlastně vede ke skryté okupaci. Právo by tu mělo být v některých případech omezeno, mělo mít omezenou platnost. Za čtvrté, lidé, kteří si způsobí úraz či nemoc nezákonným jednáním nebo zřetelně nerozumným hloupým činem, budou si ošetření a léčbu platit. Toto navrhuji s platností od 1. listopadu tohoto roku. No, a nezavedli to. Podpory v nezaměstnanosti, ať jsou vázány na povinnost vykonávat práci nebo službu pro obec. Když to obecní zastupitelstvo zhledá potřebným a užitečným, to v jakési míře se snad někde uplatňuje. Některé zlé činy, jako je vandalství, nedbalost nebo nepozornost z následky, ať jsou řešeny mimo trestní řízení, donucením k nápravě škody, tomu zřídit dílny s ubytováním, kde bude pachatel jenom tak dlouho, než práci vykoná. To není trest. Zlomil z jedno to opěralo v parku na lavici, pojď při, odšroubuj to, pojď do dílny, najdi prkno a havluj ho, běž, zašroubuj to. Budeš tu tak dlouho, než to uděláš. To není vězení, to taky ani trest. To přeci není trest. Já nechápu, proč se toho nikdo nechápu. Za osmé, bylo už sice rozhodnuto, že reklamní tabule podél silnic mají zmizet, když dojde jejich smlouva, ale to je vleklé. Přesvědčte se, že vjezd od Brna do Prahy působí jako vjezd mezi regály supermarketu. Ochotnické kácení billboardu nebude ode dneška vyšetřováno. Za deváté, vládě nařizuju, aby ve styku s podnikateli zahájila práci na systému, který by samozřejmě dával práci všem občanům. Rozdělením pracovní doby na kratší úseky či jinak. Zvyšování produktivity vylučováním pracovníků je zhoubné. Je vlastně jednou z příčin trestné činnosti. No, že na to ještě sakra nepřišli. Za desáté, vláda a parlament tak pracují na tom, abychom byli soběstační v tom, co můžeme sami vyrobit a vypěstovat. Například v textilu a skle. V zemědělství bývali jsme nezávislí v cukru a bramborách. Už z dopravních důvodů dovážeme jen to, co nedokážeme vyrobit. Jinak zbytečný dovoz zatížit velikým cenou.
toto zavádět od 1.1.2012, termín už prošel. Tato opatření, ať jsou uskutečňována bez ohledu na Evropskou unii. Ona později pochopí, že je to správné a bude nás následovat. Jiný národní program v politickém a ekonomickém smyslu, jak vidím, nikdo nepodává. Teď přečtu zase kapitolku z té, jak se to jmenuje, staré postele. 225. Jmenuje se Dělníci moře. Připomíná to román Viktora Iga Dělníci moře. A je mě ale opravdu slyšet. V sebemučivém úmyslu jsem se jednou rozhodl dát si poznat, zda jevu tak potřebuju a z jaké stránky. Tady se jmenuje, tam byla Pyreneja, tady je jeva. Požádal si mi o klíče od jejího kamenného domu. Byla středa. Počkej do soboty, pravila, pojedeme spolu. Zkusím tam zatím trochu psát a v sobotu přijeď, řekl jsem a jel. Ale nemluvil jsem pravdu. Myslel jsem na stavbu zábradlí, jež by člověka ochránilo před pádem z patra do přízemí a představoval jsem si v noci, jak ho už dělám a než jsem usnul, vybíral jsem si na ně dřevo. Chtěl jsem však také samotu, dávno vzácnou, jež měla upevnit mé vědomí nevýznamu v Praze a v jejich špatných událostech. Dojel jsem a pozotvíral dveře i okna, aby domem dosti pustým tehdy ještě, protáhl holý, bezlistý vítr. Pocit měl jsem pohřební a odkud si tklivě voněla zrada. Všecko železo v dílně bylo rezavé. Prázdná pole nad domem na mě volala z mého života. Nic nemáš, nemáš nic a budeš skoro starý. Byla to nečekaná odpověď na mou otázku z chlapeckého věku, když jsem necítil pohlaví, netušil jeho váhu a žil bez rodu, svým myšlenkám, dobrodružným snům a činům bez žen. A někdy mi jistě napadalo, čím asi budu, kde budu veliký a co budu mět. Toto netušil jsem tehdy, že tělo má tak veliký hlas a že duše, o níž jsem v tom věku věděl mnohem víc než o těle, aby dosáhla svého, vymůže si skrze tělo stezky, smutky a bolesti. Zkrátka svou stravu, jinak než ze stesku a bolesti žije duše slabě. A v jiném kraji za obzorem žila už tehdy moje žena manželka a rostla nevědomky ke mně. Když jsem otvíral v domě okenice, které jsem v létě provizorně stloukl, vypadly některé ze zdi. Druhého dne jsem je znovu upevňoval kladivo a tlustá skoba. Síla kladivem jde užitečně a užil jsem ji příští dny vehementně. Skáce dva vysoké suché stromy u potoka, rozřezat je na metry, dostat je do domu. Přitom se mi náhle jeden ze stromů zdál šikovný k podpěře stropu ve stodole. Byl velice těžký, napřed jsem ho chtěl vléct, potom válet, ale měřil 6 metrů, v průměru 30 cm. Napadlo mi jít pro kolečko, jeden konec položit na ně, uvázat a za druhý táhnout. Věděl jsem, že tatínek by ho byl vzal na plece a nesl. Zkusil jsem to, no hrůza. Šel jsem pro kolečko v myšlenkách o tom, že tatínek,
jenž přijíždíval z práce domů raz za týden, musel přece také potřebovat ženu. To mě dosud nikdy nenapadlo. Kolečko nemělo gumové kolo, ale železné, bořilo se moc do země. K domu to bylo několik set metrů. Měl jsem rozkoš z násilí na sobě i na dřevě. Dovlekl jsem ho před dům asi za hodinu. A odpoledne jsem se šel z dálky dívat na zastávku autobusu, přijede-li ta žena. Nevystoupila však. Vrátil jsem se ke svému kmeni rád, že ona nás nebude zdržovat. Práce byla už postavit ho svisle. Když jsem tu Kláru opřel o zeď, uviděl jsem ale, že sem patří čtverhranný trám. Ten bych mohl vydobít z rozbouraného statku na kraji obce. To se stalo. Trám dovežen zas tak, a když jsem ho měl na místě, napadlo mi, že na podpěru jeho škoda, když by se dobře hodil za podlažní trám v horní místnosti v mé budoucí pracovní cele. Tam trám chyběl, protože ho kdo si vyřízl a ukradl. Shodil a ukradl. Práce se mi tedy nadouvala a kynula, čím víc se mi mísil, jak se v ní postupoval. A to platilo několik roků. Tím všestranně se rozvětvovala a lákala všema směry. Všecko jsem dělal v stavu, jako bych opatrně zařezával nůž do svého masa. Věděl jsem, že dělám nesmysl a pokračoval jsem zvědavý, jak daleko se do toho svého masa zabořím. Trpím. Když jsem myslel, že bych si měl odpočnout, ačkoliv jsem takovou potřebu necítil, vzal jsem kosu a šel vysekávat po celé parcele kopřivy. Pořád to však nebylo to pravé jednání pro můj osobní trámec. A později večer ve tmě bez hvězd šel jsem jí naproti po cestě, kterou by mohla přicházet, kdyby jela jinou linkou a musela 4 kilometry pěšky. Sedl jsem si na hrb louky nad cestou a slídil do tmy za každým zvukem. Navlhlá tma byla daleko nosná, ale nešlo nic. Ani nepřejel nikdo, kdo by ji byl mohl svést. Třeba mezi tím přijela nějak z druhé strany a už je v chalupě. Našla tam rozžatou petrolejku, znamenající, že jsem jí šel někam naproti. Zpytoval jsem, co ve mně je, a zdálo se mi, že vlastně nic. Jen mírná urážka, že slíbila přijet a nejede. A přání, aby se mi nestalo za trest nic zlého doma v mé rodině. Moje kroky osaměle chřestily na štěrkem sypané polní cestě, když jsem se vracel k domu a cítil jsem úlevu z možnosti, že nepřijela a nepřijede. Počkám tu týden, dva, můžu tu přeci na ní počkat i měsíc. A když ona vydrží a nepřijede, jsme z toho oba venku. Vyšel jsem šátravě do kamenné chodby a zahákl za sebou tlustou, těžkou železnou závoru. Ovšem, že tu nebyla. V jizbě jen lampa svítila tak, jak se mi zapálila. Je vám to zvláštní zklamání čekat na ženu, napevno počítat, že nepřijede, a ona pak opravdu nepřijede. Je to až k smíchu. Tu jako by ztrácelo cenu to čekání, to zklamání, to usmíření i ona. Po tmě šel jsem do horního pokoje, postel ve tmě však byla také prázdná. Nedala ani další týden žádnou zprávu. Strop ve stodole nechal jsem nepodepřený a zabýval jsem se zdvíháním trámu a jeho vpasováním do podlahy v patře. Nejprv jsem musel na původním trámu, probíhajícím původně celou šířkou domu, jeho jenom konce trčely ze zdi, udělat výstupky, na něž posadím trám nový. Problém je už to, jak ze žebříku
řezat, dlavat, opírat se, vzpírat. Musel jsem si napřed udělat nový, pevnější žet. V těžkých chvílích mě přece jen žralo, že tu práci dělám pro cizí lidi. Moji z toho nebudou mít nikdy nic. Utěšoval jsem se však vědomím, že dělám dobře tomu domu. Bude si mě pamatovat. Za všechny ty dny nikdo z obce nešel okolo. Byl jsem rád. Každý večer jsem končil v potoku, jehož chladná voda umoudřovala mé okulí, dráždit však mou hlavu. Musel jsem si vzpomenout na toho Igova mladého pošetilce z dělníků moře, který vyprošťoval ze skal vrak lodi pro lásku k rejdařově dcery, ještě potom uložila s jiným, i když to v té knížce výslovně napsáno není. Proto jsem si to tehdy jako chlapec bez rodu neuvědomil. Vzpomněl jsem si, jak jsme pili šumivé víno na hrázi rybníka, jaká prostá, bezmyšlenkovětá radost to byla. A jak potom ta jebižaba pohybem stehen vypouštěla do vody plankton. Jak velice se od té doby změnil náš svět, ačkoliv je tomu jen něco přes rok. Postavit zábradlí bylo dílem dvou půl dnů. Udělal jsem je z kulatiny vsazené do hrubě přitesaných a pak ohoblovaných trámců. Kovový svislý sloup jsem nechal vyšší a dal mu na konci tvar hlavy, jejíž temeno pasovalo akorát pod mou dlaň. Když jsem šel nahoru a dolů, vždycky jsem se rukou na té hlavě rád zatočil. Bylo ještě třeba ten sloupec vsazený mezi kameny pevně zabetonovat, ale neměl jsem čas. K jídlu kupoval jsem si v Konzumu mléko a salám ke chlebu. Jednou jsem šel do vedlejší obce na oběd do hospody podle klikače se vinoucího potoka. Prohlížením každé jeho zátočiny cestou zpátky uteklo mi odpoledne. Každá zátočina byla osobitá. Přál jsem si léto, kozy, nahotu, neholil jsem se, nepřečetl jsem ani řádek ničeho. Normální život. Za další týden ta žena konečně přijela. Přivezl ji na motocyklu kolega z práce Robert. Prošla domem a řekla, o, ty jsi asi málo psal. Ano, málo, řekl jsem. Má práce na mě hleděla a tvářila se blbě. Kolega Robert seděl u Evy na ramene a kreslili různé návrhy, kování, zábradlí, okenic a krbu. U toho by divákem seděl jenom blbec, takže jsem zašel po svých. Co se stane za chvíli, až začne být večer? Robert 50krát řekl, že musí zpátky do Prahy. Po každé si však místo toho zapálil další cigaretu. Což kuřáci vždycky si myslí, že už tím pracují. A teprve, když oba neměli ani jednu, odstartoval pryč. Konečně se Eva obrátila ke mně, pověsila mi paže okolo krku a řekla, já jsem nevěděla, že jsi tak pracovitý. Já jsem však nebyl pracovitý, byl jsem jenom normální. Objímaje ji také, nedokázal jsem hned zajet rukou na roznětná místa těla. Neskazila ona ten zajímavý příběh. To je všechno. Jsou nějaké otázky, nebo jaký má tento večer jiný a další, anebo vyšší účel? Já vás všichni zvu na obce, a tady ještě jednou propagace nové. Počkej, nechce se někdo na něco zeptat, já už potom odejdu, já. Prosím. Já bych se vás ráda zeptala, když píšete ty svoje fejetony, nakolik vlastně si děláte
Je to hrozně banální otázka. Nakolik si děláte srandu, nakolik je to nadsázka a nakolik opravdu myslíte vážně to, co tam píšete? To nechávám na 14. Fejeton je ten takový výhodný žánr, že můžete psát o blbostech jako důležité věci a důležité věci jako o blbosti. A že čtenář vlastně, mě u čtenář nepíše, víte proč? Protože jsou tak vychovaní, že vědí, že když počkají, tak budou psát něco jiného stejně. A jak dlouho to píšete, pane Makaríku? Krátkou dobu, ale moc krát. Práce to není dlouhá, ale týden, já celý týden vlastně třídím témata. Napadají mi věci a já je jedno za druhým ta témata zamítám podle toho, o čem se moc mluví a píše, tak tomu se vyhýbám. Dávám přednost tomu, totiž není důležité, jaký je podnět, ale co já si o něm myslím, nebo co mě k němu napadne. Já se nesnažím reagovat na politiku, reaguji na ní jenom z části v nějakém větším hněvu, anebo když mě to přímo paní Václavová uloží. Já totiž o politice vím jenom tolik, co ona mi řekne. Já nemám trpělivost zprávy poslouchat, novinama tak jenom listuju. A to vám vlastně, tento způsob vám vlastně dělí záležitosti na důležité a vedlejší. Někdy mi záleží na tom, abych čtenáře přivedl právě na jiné myšlenky, než o čem celý ten týden čte. Jsem vždycky, kromě toho, mě někdy víc než na tom, to téma není důležité. Důležité je, jaký prožitek mě při psaní, anebo čtenáři, může dávat. Totiž, fejeton totiž je, já ho považuji za literární žánr a jde mi takzvaně o nějakou slovesnou úroveň a na tom mi záleží, ale tomu někdy obětuju i rozum a logiku a pravdu. No. Zdávám si záležet, nebo jsem rád, když mi napadne někdy poenta a ta poenta někdy spočívá v tom, že nadpis vůbec nesouvisí s tím, o čem to celé bylo a čtenář řekne, no to ta poenta. Máte některé do novin napsané do zásoby, nebo píšete takové? Do zásoby mám rozepsané jenom jedno poslední slovo. Jmenuje se Až umřu. Jako, co si, ne co si přeju, ale co si zakazuju. A říkám, že to nesmím do té redakce odepávat zbytečně brzo. No, do zásoby ne, to se, ne. Já ani na to teda nemám vlastně, přeci jenom žiju v jakési nouzové situaci, protože dlouho nevím co, ale nakonec to musím v neděli večer odevzdat. Přepíše mě to ze strojopisu mě to přepíše někdo z vnuků a syn Jan to potom emailem pošle do redakce, no tak to vypadá. Já bych chtěl říct, že se mi líbí, jak píšete vždycky o svý zahradě, že tam máte ty staré stromy. Když já mám zase zahradu v Letech u Dobřichovic, tak vždycky si vzpomenu, jak když píšete o svý zahradě, tak zase to beru jako na svoji zahradu. No, totiž o zahradě samozřejmě se dá psat, ale to mě paní Macelková brání, nenuď lidi, to každý ví, nebuď směšný. O zahradě píšu tehdy, kdy mě při tom, co se tam děje a co o tom píšu, kdy to souvisí nějak, jak jsem řekl, ještě trošku nějak s něčím, víte, třeba o těch mravencích, jak bylo, a tak no. O zahradě, no tak zahrada. Já bych se ještě ráda zeptala, je to jiný psát, když je člověku 80, než když mu třeba je 60 nebo 40? To je ty pravda.
Se těším, až se zeptám tebe. Je to jiné? Protože já jsem totiž dosáhl, já říkám, vrcholné svobody, že totiž dělám jen, co musím. Tím se vždycky omlouvám, když mě zvou do televizí a různě, já nevím, kde, ne, tam nemusím. Dělám jenom to, co musím. Zjistil jsem, a to je metabolické pozorování, že kdybych nevstál, cítím velikou nespokojenost, jakože se mi pokazilo něco jako žaludé, nebo prostě, že jsem nějaký, že jsem porušen. Musím psát, abych se udržel v běhu, v chodu a tak. A taky jsem zjistil takovou věc, že ať se cokoliv děje, a já teda totiž tento režim považuji za velice dobrý. Všecko, co se mi na něm nelíbí, je odstranitelné, ale kdo ví kdy. Ale vždycky si řeknu, z toho už mě hlava bolet nebude. Ale hlavně já, když o tom napíšu, tak já si to pro sebe vyřídím a vy ostatní občany a čtenáři nadávejte na vládu, na režim, na co chcete. Já, jak jsem to napsal, zůstávám zdravý. Víte? Já říkám totiž při různých besedách o psaní, že normální zdravý člověk, že nepíše, a to je pravda, ale že zároveň psaní je jediný způsob, jak můžete zvítězit nad něčím, nad čím jinak nemůžete. Vždycky jsem psal v takových krizových a kritických situacích, buď to formou deníku nebo jinak. Ale pravda je, že když člověk píše o tom, co se mu děje a čím strádá, tak vždycky je svého příběhu hrdinou. Už tím, že to napíšete, že si to přiznáte, co je, nebo že najdete způsob, jak to odmítnete, tak jak si zjednáte nad tím nějakou rovnováhu. A proč jste nikdy nepřijal politickou funkci? Proč jste se vždycky jako byl jenom tím kritikem? Mně se nechtělo. Já jsem to nepotřeboval. Já jsem politická funkce, podívejte se, politická funkce, důvody můžou být dvoje, že někdo v tom hledá svůj postup, že by to se vší poctivosti a tak dále něčeho se domůže dosáhne, a nebo že bude působit na věci veřejné. Na věci veřejné, já mám svůj způsob psaní, že to neúčinkuje. No jak by účinkovalo, kdybych to někde řík? No prostě mi to ani nenapadlo. Jenom jednou jsem dostal, ale to nebyla politická funkce. Po tom 90. roce přišli za mnou studenti, abych byl děkanem novinářské fakulty. No já jsem si představil, jak bych si zkazil život. Prostě zkazil bych si život. Politikou bych si zkazil, prosím. Pane Vaculíku, zahrajete si na klavír? Na klavír od té doby, co jsem zjistil, že se na něj můžu naučit hrát a že na něj, když chci hrát, můžu hrát, od té doby, co jsem toto zjistil, nehraju. No. Tady. Vás, jsou občas vaše, no někdy vaše zlatotony odmítaly? Prosím? Jsou odmítaný prvá vaše zpěvky? Nestalo se mi nikdy, že já jsem jinam nic neposlal do literárních novin. V Lidových novinách mi na nic nešáhli, nikdy mi nic nenamítali, neodmítali. Já totiž do těch Lidových novin to píšu už rok předtím, než byly legální. Víte, oni mě tehdy požádali o poslední. No zkrátka, oni vědí, že na mě spolech. A víte, co jsem taky zjistil? Protože vnímám povšechně tak citově tu dobu a události, že se často tím tématem strefím do toho, o čem píše někdo jiný v těch novinách. Často se mi to stalo, takže by si mohl některý čtenář myslet, že jsem byl na redakční poradě. Prosím. Máte někdy
Na prvé, první otázka, jestli čtete ty poslední slova těch druhých. Prosím, čtu. Jestli čtete ty druhý čtu, poslední slova, těch šest. Ano, čtu s pocitem slušnosti a povinnosti poslední slova těch druhých. A máte někdy hrůzu, že vás nic nenapadne? Ne. To nemám, mám hrůzu, že je nic nenapadá. Tak. Máte větší radost, když někoho potěšíte, pobavíte tím textem, anebo když ho trošku naštvete, já vás podezírám z toho bude. Počítám s tím, že někoho naštvu, ale nemyslím na to, ale hlavně já se to nenovím. Víte, na internetových stránkách tam jsou vždycky glosy, kde vám nadávají. Ano, ale mě ne. Mě ne. Nože. Jak se díváte na ten dneska pořád šířený pesimismus, že bude všechno špatný, globální krize, hospodářský úpadek a tak dále? Nevím, kdo to napsal, pokud Lidové noviny čtete, tak to budete vidět jméno, jestli to byl Zírek nebo Kaperský, nevím. To prostě není pravda. To je osobní. Ten člověk je nespokojený, důvody můžou být naprosto jeho osobní, které on si ale vysvětluje, uvádí do souvislosti. Nikdy jsme se neměli tak dobře, jak teď. Jak všechno, co kdo chce dělat, může, prosím vás, přes... No, tam ten takový. No, prostě si myslím, ne. Já ty nadávače nemám rád. Já ty nadávače nemám. A mám takových několik nadávačů. Ano, dostal jsem ho občas tak jenom za půl roku anonymní dopis, ale já ho ani neotevřu. Je to z určitého poštovního úřadu, co jsem si všiml. A kolikrát se mi stalo, že mi někdo nadával, a když to byla nějaká věčná námitka, tak jsem vždycky, abych předvedl, jak se má zdvořile psát, tak jsem mu zdvořile odpověděl. Taky jsem napsal jednomu člověkovi taky odpověď na dopis, že on mi napsal zase sprostě, že a... Já jsem mu napsal, počkejte, já mířím k jednomu, prostě jednomu člověkovi jsem jeho dopis, který byl takhle tlustý, a byl to člověk, který mi napsal, že jeho omluvu přijímám i bez čtení dopisu. A byl pokoj. Když se ještě zeptala, pane Vaculíku, jsme v knihovně. Václava Havla, vzpomenete si, kdy jste ho poznal a jaký jste měl nějaký dojem, nebo jaký byly ty první zážitky vaše? Tak Václava Havla jsem osobně moc brzo nepoznal. Dřív jsem viděl několik jeho her, jako v té době tváře a tak dále, my jsme se neznali. Možná jsme se viděli na nějakých spisovatelských shromážděních. Jednou mě zaujal, když v roce 1969, první výročí trpnové okupace, jsme napsali, vyšli takzvaných 10 bodů. Pro těchto 10 bodů, což byla petice adresovaná vládě a parlamentu, bylo proti nám zahájeno trestní stíhání. Trestní stíhání, já jsem jednou byl v obci spisovatelů v restauraci na obědě a šel Václav, měl desky také pod paží a říkal, trestní stíhání, trestní stíhání, skutečně vedlo k odsouzení několika lidí. Luděk Pachman seděl skutečně několik měsíců. Já jsem měl žalobu a dostal jsem dopis, že se bude konat skutečně soudní proces tehdy a tehdy. Datum čtvrtek, tehdy a tehdy. No,
tak jsem, když to byl čtvrtek, ve středu jsem šel v městskému soudu si pro vstupenky. Protože když jste chtěl, tehdy možná to někdo, víte, nebo ne. Aby někdo z rodiny se zúčastnil, aby tam šel někdo, někoho tam dají, tak jste se musel přijít pro vstupenku. Přišel jsem na sekretariát soudu, prosím, já si jdu pro vstupenku na svůj zítřejší proces. Žádný proces není, my jsme to odročili. Na kdy? Do neurčita. Druhý den v Rudém právu byla zpráva, že na západě rozšířili pomluvu, že se u nás chystá proces se skupinou intelektuálů a že to není pravda. Představte si. Ale já to spojuju s něčím. Škoda, že Hermina Franková, je to spisovatelka, autorka? Dětských knih. No tam, když se dověděla, že mám stíhání, přinesla mi růženec, na kterém se za mě modlí a přinesla mi ho s přáním, aby z toho soudu sešlo. No vidíte, sešlo. Jo, a takto jsem viděl pana Václava v takové akci mimo prkna. A pak jsme se, jo, předtím jsme se stýkali několikrát na Hrádečku a podobně dosti často a v souvislosti s vytvářením obsahu, kdy každý z nás měl povinnost do každého čísla přinést nějaký svůj příspěvek. To je jedno, v tolika kopiích, kolik nás bylo, to se vložilo do desek. Nikdo to neredigoval, nikdo neměl kompetenci něco někomu to. Václav Havel měl často absenci a byl omluven tím, že byl ve vězení. No. Takže když v těch letech není v některém obsahu Václav Havel, to znamená, že byl ve vězení. No jinak jsme se poznali, jej Danečku, no při tom obsahu, tak vynikal tím, že byl velice tolerantní, byl velice kamarádský, velice pohostinný. No ale jednu zvláštní událost společnou jsme měli. Když přišla myšlenka, aby se stal prezidentem a začal kandidovat, tak někdo přišel s tím, no jo, to jsou intelektuálské pozice, ale on mezi dělnictvem ho nikdo nezná. A tu někdo přišel, on měl jet, na Rudé Kladno. A řekli mu, ať s ním jede Vaculík a tam promluví. Ježišmarja. Já jsem šel. To si to myslete. Tož nás zavedli na radnici, nás upítali, pustili nás na balkon. Plné náměstí lidí. Víte, já si na formulace žádné nezpomenu, ale Rudá záhra nad Kladnem, Kladno, pravda, kovadli nás, komunismu, že? Prostě jsem jim jaksi vysvětloval, že se toho mají vzdát, že se ukázalo, že to nejde a že musíme zkusit jiný způsob a že jim představuju člověka, který se o to chce pokusit. Ozval se slabý výběrový potlesk. To byla moje spolupráce s Václavem. Jak tam dopadl ten Havel? Jak dopadl tam, to nevím, ale jak dopadl celkově, to však to víš, nevím. No a lidi se mě potom, protože věděli jsme kamarád, kamarádi, tak při různých besedách, čtení a tak, tak se mě lidi ptali, no a co říkáte, je to váš kamarád, co říkáte na něho jako na prezidenta? Já jsem řekl odpověď, která se všude osvědčila, že jsem velice rád, že to dělá, protože jinak bych to musel dělat já. Co? Ty jsi s tím, pravda. No, nemohlo by to třeba skončit, ale já neříkám, já neutínám nic. Tak v tom případě mohlo. Děkujeme.